vítám vás u mého nového videa. Nacházíme se v malebné obci Poštovice, 11 km tímto směrem město Slaný, 8 km tímto směrem Velvary, kousíček za nima Kralupy nad Vltavou. A právě zde mám pro vás velice zajímavou nabídku. Tou nabídkou je byt nacházející se přímo v tomto domě za mnou, o dispozici 2+1, rozměrech 60 metrů čtverečních a s velmi zajímavou možností rozšíření o půdní prostory. K bytu totiž náleží celý tento půdní prostor nad námi, který doslova vybízí k rozšíření na až 4+1, čímž zároveň zdvojnásobíte podlahovou plochu. Doménou tohoto domova je vkusně zrekonstruovaný obývací pokoj. Nové podlahy, nové osvětlení, fajn výhled. Nová je i koupelna a moderní kuchyň. Mezi obývákem a ložnicí se nachází technická místnost s přípojkou na pračku. Možností, potřeb a vyžití nabízí dostatek i takováto malá příjemná vesnice. Do základní školy v Kmetině vsi je to pouhý 1 km. Tak jste to viděli. Byt je po krásné rekonstrukci s možností rozšíření až na dvojnásobek. Z Poštovic je výborná dopravní dostupnost do okolních měst. Samotná obec na mě působí velmi udržovaně. Je tady klid, pohoda, krásná příroda. No, přijďte se podívat. Naživo je to ještě lepší.